Liška Fabela se svým oranžovým kožíškem a velkýma hnědýma očima se jednoho podzimního rána procházela tichým lesem, kde vzduch voněl vlhkou zemí a tlejícím listím. Byla smutná, protože její oblíbená louka, kde rostly ty nejhezčí zvonky a tančily nejpestřejší motýly, byla najednou prázdná a šedivá. Všechny květiny zmizely, zbyly jen suché stonky a ticho. Fabela si sedla pod starý javor, zabořila čumáček do kožíšku a povzdechla si. Najednou uviděla, že na větvi nad ní visí malý stříbrný oříšek, který jediný září uprostřed šedi. Natáhla tlapku, oříšek se sám uvolnil a spadl jí přímo do dlaně. Oříšek nebyl prázdný, ukrýval jedno jediné semínko, tak malé, že vypadalo jako kapka jarní rosy, ale vonělo jako 1000 rozkvetlých luk. Fabela se zamyslela nad tím, jestli je to její poklad, který si má schovat pro sebe, anebo jestli je to dar pro celou louku. Vzpomněla si na slova moudré sovy, že nejcennější poklad je ten, který se rozdá. Srdce jí poskočilo radostí a Fabela se rozhodla, vrátí semínko zpět do země, aby se krása vrátila. Fabela doběhla na prázdnou louku, vyhrabala tlapkou malou jamku a semínko do ní s láskou vložila. Zavřela oči a přála si, aby se louka opět rozářila. V tu chvíli se kolem ní rozlil zářivý, teplý paprsek a ona věděla, že udělala správnou věc. Už nebylo důležité, jestli se dočká květů hned zítra, protože pravý poklad spočívá v naději, kterou zasadila do země i do svého srdce.